Ahoj, tady Martin z nejrychlejší.cz, vítám tě u nového videa. A protože se mě furt stále dokola ptáte na to, jak to dopadlo s tím falešným plédem v Americe, konkrétně v Las Vegas, tak jsem se rozhodl, protože to je celkem dlouhá historka, natočit tohle video, kde vám vlastně tady na tu otázku odpovím. A když se mě někdo další zeptá, tak ho odkážu tady na to video. Takže pokud vás to zajímá, jdeme na to. Pro ty z vás, který neví, o co se jedná, tak když jsme byli letos na dovolený v Americe, tak jsem si v dobrý víře půjčil Tesla Model S. Měl to být plét, nakonec se z toho vyklubal Long Range, což jsme zjistili při livestreamu, kdy mě na to upozornili diváci toho livestreamu. Vás zajímalo, co se dělo potom dál, jak to celý dopadlo a tak dále. Tohle všechno se právě dovíte v tomhletom videu, takže si zkontrolujte odběr, dejte like, pak mi napište nějaký hezký komentář, co si o tom myslíte. A my už jdeme na to. Potom, co se vlastně ukončil ten stream, tak jak jsem řekl vlastně v tom videu, tak jsme jeli přímo za tím majitelem, za tím člověkem, který mi to půjčoval, kdy teda jsme u něj zastavili, on vyšel z baráku ven, řekli jsme mu, že prostě to není plét, že to je long range a že prostě jsme nespokojení a že to chceme ukončit a vrátit peníze. On samozřejmě dělal blbýho, to znamená, hele, já nevím, mě to takhle prodali, bla, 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 bla. Prostě jako asi nikdo vám by nepřiznal, hele, chtěli se mě tě podvíst, protože tomu nerozumíš. Mimochodem ten prodejce, nebo ten člověk, který to půjčoval, tak měl, tuším, 7 výborných hodnocení, kde mu lidi psali, hele, bylo to strašně super a tak dále, jo. To je prostě vidět, že opravdu je to těžký vlastně to poznat, pokud vlastně jako nevíte ty drobný rozdíly, protože long range, ten novej vlastně, má zrychlení nějaký 3,1, jo? Takže i tak je to auto velice rychlý. Předchozí long range měl zrychlení nějaký 4,5 nebo něco takového, takže tam už jste cítili, že to jako není úplně vončo. A dokážu si představit, že prostě hodně lidí mu na to skočí a naletí, protože prostě neví, že tam je ten kopanec, který mají právě ty nejsilnější modely. Nicméně dobrý, po chvilce dohadování souhlasil s tím, že to teda celý skrečujeme, tak jsme řekli OK, fajn, tak to skrečuj. No, ale nastal problém, že on nám řekl, ale to musí ta aplikace, přes kterou jsme si to půjčovali. Přičemž to nebylo úplně jednoduchý. My jsme mysleli, že prostě to ukončí nějak on. On řekl, že to musíme ukončit přes jejich infolinku. Takže nastalo fakt jako celkem náročný martýrium, kdy jsme volali na infolinku, teď prostě možná, jestli jste někdy komunikovali s někým v angličtině přes telefon, tak víte, že vlastně nevidíte, jak se tváří a tak dále. Proto to je podstatně náročnější. Navíc většinou na těch infolinkách jsou lidi, kteří prostě taky jako se s váma moc jako nemažou a mají takový specifický akcent. Nicméně OK, nějak jsme to tam odkomunikovali. Paní řekla nějaký návod, který jsme museli udělat, že jsme museli napsat zprávu a nám odepsal a tak dále a tak dále. To jsme všechno udělali, pak jsme tam zavolali znova. Samozřejmě to zvedla nějaká jiná paní, ta jiná paní vlastně o ničem nevěděla, takže jsme to museli zase složitě v té angličtině vysvětlovat té paní. A nakonec, když si nás předali asi přes 3 operátorky, tak nám řekli, že oni to vlastně jako ukončit nemůžou, že to můžou zkrátit o dny, ale nemůžou to zkrátit o hodiny nebo jako to celý skračovat. No, to bylo fakt jako hodně špatný a celý tady to martýrium, o kterém mluvím, tak trvalo zhruba nějaký 2 hodiny, možná i díl, už se to nepamatuju přesně. A tak jsme se jako rozhodli, že prostě jsme přišli o peníze, že holce se to prostě nepovedlo a prostě, že tady nestrávíme celý den zařizováním pro nějaký nejistý výsledek. Takže jsme to prostě zahodili, řekli se fajn, přišli jsme o 7,5 tisíce,
prostě koupili jsme si zkušenost. Jeli jsme zpátky na hotel, bydleli jsme na celkem fajn hotelu v Las Vegas, byl tam bazén a tak dále, to znamená, šli jsme k bazénu, dali jsme si nějaký drink, já jsem si lehnul na lehátko, prostě říkal jsem si fajn, prostě zapomenu na to. Já mám takovou dobrou vlastnost, že se z hodně věcí jako vyspím, jo? To znamená, když se mi stane něco špatného, tak druhý den prostě se z toho vyspím a už na to tolik nemyslím. Takže jsme poleželi vlastně u bazénu, pak jsme vlastně šli zpátky na pokoj a někdy večer přišel mail takový té spokojenosti. Můžete to znát určitě, když jste se někde ubytovali přes Airbnb nebo něco takového, tak vlastně dáváte hodnocení tomu člověku, u kterého jste bydleli a dokonce tam dáváte vlastně hodnocení i jako celkově té služby, myslím jako té aplikace. No a protože jsem byl fakt jako ještě naštvaný, ještě jsem se nevyspal z toho, tak jsem jim tam od plic jako napsal, že mě prostě podved, že to je prostě bejkárna a tak dále. Prostě od plic jsem tam napsal to, co si o nich myslím a jak jsem hodně jako zklamaný a naštvaný. No a tím jsem se jako hezky ulevil a říkal jsem si fajn, tím to je ukončený. Šli jsme spát, druhý den jsme měli nějaké aktivity a jestli si to dobře pamatuju, tak byl zrovna nějakým způsobem weekend. A vím, že jsme potom nějakým způsobem další den jeli a jeli jsme celkem dlouho a vím, že to bylo v autě, kdy najednou Eva říká, hele, přišel e-mail od té aplikace, co jsme si vlastně půjčovali to auto a píšou, že se omlouvají, že ti vrátí peníze. A říkám, wow, tak to je hustý. No a při další zastávce jsem si teda ten mail jako pozorně přečetl a zjistil jsem, že vlastně tam bylo napsané, že to celý prověřej, že je to strašně mrzí, že mi samozřejmě okamžitě peníze vracej, že do 3 dnů by mi měli přijít zpátky na účet a že toho člověka jako prověřej a případně prostě z toho vyvodějí nějaký následky. Takže fakt to byla jako skvělá zpráva, kterou jsem fakt jako nečekal, takže jsem byl strašně rád a díky tomu, že jsem věděl, že mi vrátí vlastně těch 7,5 tisíce, tak jsem si říkal, fajn, super, a já prostě chci se projet v tom plédu, takže jsem si zabukoval další pokus na té samé aplikaci, tentokrát teda v San Francisku, což se povedlo, byl to skutečně plét, skutečně jsem se v tom projel, vy se určitě můžete těšit na video, který teda jako bude hodně, hodně barvitý, protože jsem si to musel nechat rozložit v hlavě, tu věc, a myslím si, že jsem přišel na jako celkem zajímavý informace, takže na to se můžete těšit. To video by mělo vyjít někde koncem příštího týdne. A skutečně do těch 3 dnů mi ty peníze vrátila ta aplikace zpátky na účet. Takže konec dobrý, všechno dobré, přátelé. Mám z toho strašnou radost, že to takhle hezky dopadlo. Jsem strašně rád, že stále v Americe fungují tady ta společnost, nebo spíš takový to kapitalistický myšlení, kdy opravdu jako bojujete o ty zákazníky a opravdu se snažíte, aby byli spokojení. A když se stane chyba, což se může stát, tak se k tomu postavíte jako odpovědně. Takže velký, velký palec nahoru, jsem šťastný. Určitě si od nich půjčím další auto, protože to funguje prostě dobře. Tady to byla moje vlastně první negativní zkušenost za těch asi 5 aut, co jsem přesně půjčoval. Takže úplně v pohodě. No a to je vlastně jako celý příběh. To znamená, vyzkoušeli jsme si falešný plet, vyzkoušeli jsme si pravý plet, vrátili nám penízky, za ten nový plet se teda jako zaplatilo podstatně víc, ten stál asi 11,5, takže jsem si musel ještě jako celkem dost peněz přeplatit, ale co bych pro vás neudělal. No a to je vlastně celý. To je celý ten můj příběh. Takže já vám poděkuju, že jste dokoukali tohle video. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.